Chcete se potkat s Jindřichem Šídlem a Janem Dobrovským při živém natáčení podcastu Paměti národa? Už v sobotu 22. července v 18 hodin vystoupíme v amfiteátru v Malé skále u Turnova. Vstupenky si můžete zakoupit na stránkách lafabrika.cz. A teď už vás čeká záznam z vystoupení podcastu Dobrovský a Šídlo na pražském festivalu Metronom 24. června 2023 se speciálním hostem Mikulášem Minářem. Příjemný poslech. Hezké odpoledne, dámy a pánové. Díky, že jste přišli sem na festival Metronom a před svými oblíbenými kapelami jste se taky zašli podívat na nás. My tady máme hosta, kterého asi poznáte, ale my nejdřív představíme, jestli dovolíte sami sebe. My jsme dostali takové zadání, aby se ta debata, nebo přání organizátorů, aby se trochu týkala odvahy. A to je něco, o čem třeba Honza umí mluvit velmi dlouho, velmi zajímavě. A já konec konců taky, ale říkali jsme si, že bychom k tomu mohli sehnat ještě někoho, kdo tu odvahu projevil v poslední době. Abychom nemluvili jako vždycky jenom o sobě. Takže my vás vítáme tam, kde jsme přivítáni sami a já se jmenuji Jan Dobrovský. Já Jindřich Šídlo. Dobrý den. A jsme tady tři dneska a tím třetím je člověk, kterého nepochybně znáte, kterého si pamatujete, i když před nějakou dobou zmizel trochu z veřejného prostoru. Nicméně včera, a já to řeknu na záznam, my to natáčíme 24. června, protože nevíme, kdy to budeme ještě úplně vysílat, ale včera, to znamená 23. června, to bylo přesně 4 roky, což je jedno celé volební období, kdy Mikuláš Minář, Milion chvilek pro demokracii a jejich hosté naplnili Pražskou Letnou. Je to tak, že jo? Je to tak. Já myslím, že ten potlesk je docela na místě, protože se to od té doby nikomu nepovedlo. Když se na to podíváš, Mikuláši, zpátky a podíváš se třeba na ten včerejší průzkum, kde má ANO 33,5%, mělo to smysl? Taky jsem si to včera říkal, bylo to 34,5%, bohužel. O to líp. A říkal jsem si, že to je zajímavý, tato otázka mě napadla. A kladl jsem si ji mnohokrát vlastně ještě před těma parlamentníma volbama v roce 2021, protože to dlouho vypadalo, že to vlastně jako nepodvede k žádné bezprostřední politické změně, že i ty volby ANO vyhraje. Pak se stal shodou okolností takový docela zvláštní zázrak. Ale dokonce, já to jako vyhrotím, jo. Nám často lidi jako říkali, jestli má smysl na ty demonstrace vůbec jako chodit, když něčeho konkrétního nedosáhnout, když nikdo jako neodstoupí. Pro mě to bylo dlouho jako těžký se k tomu nějak stáhnout, až jsem jako pochopil, že to vlastně nejdůležitější, co je třeba těm lidem říct, je, že existují věci, pro které stojí za to jít si na to náměstí stoupnout, úplně bez ohledu na to, jak to dopadne. Hrozně mě vlastně osobně inspiroval ten příběh těch 8 statečných na Rudém náměstí v roce 68, co tam protestovali. A tam to bylo úplně neuvěřitelně vidět, že oni vlastně mohli jenom ztratit, nemohli nic získat a přesto to udělali. A nakonec já si myslím, že lidi na takovýhle akce chodí kvůli sobě primárně, aby zaujali nějaký postoj, aby byli nějakým druhým člověka. A proto si myslím, že ačkoliv to dneska vypadá tak, že se ANO možná znovu vrátí k moci, tak tehdy jsem bytostně přesvědčený, to mělo obrovský smysl a nebylo ani tak důležitý, kdo tam vystoupil, dokonce ani co se tam všechno řeklo, ale já nikdy nezapomenu na ten pocit, že jsem viděl z toho balkonu, že se to naplňuje a pak jsem viděl těch 300 tisíc lidí a najednou bylo úplně jasné, tyjo, tahle země je prostě plná lidí, kterým na demokracii záleží a kteří jsou ochotní bránit. A to bylo tak nadějný moment, že vlastně i pro mě se stal něčím, o co se i teď můžu opřít, protože vím, že ty lidi prostě nezmizeli. No ale ono to ještě byl v tom jeden fenomén, podle mě, a to ten, že přišlo 300 tisíc opuštěných lidí. Opuštěných politikou, politickou reprezentací, kteří měli dojem, že vlastně nemůže téhle síle, proti který ty jsi se tam postavil, se vlastně někdo sformovat vůbec. A já jsem si tenkrát sám říkal, najde někdo odvahu postavit se někomu do čela a dát najevo, že má sílu a chuť s tím něco udělat. Vůbec mě nenapadlo, že bys to mohl být ty nebo kdokoliv tobě podobnej. Myslel jsem si, že taková věc musí víc politických stran, aby měla nějakou širší platformu. No jasně, několik vlastně 26, že vám bylo tehdy 26, nebo tobě bylo 26, tvým kolegům ještě mu něco míň. No, vlastně takových, jako řekl by, jak by řekl klasik, v žádný zemi ani kapitalistický, ani socialistický nebudou 26letý děti
Taky to někdo říkal. Jo. Mimochodem, já jsem si všiml, že Mikuláš má dneska stejný tričko, nebo stejný barvy, což tehdy vyvolávalo už... Mikuláš už si kvůli tomu pořídil textilku, aby mu dělala tyhle oranžový tyka. Barvy jsou stejný tričko, už je naštěstí jiný. Já, mimochodem, ta cesta nebyla úplně jednoduchá a já musím Mikulášovi připomenout jednu věc. On se v roce 2017 zúčastnil akce, která se jmenovala Hledá se lídr, kterou organizoval Člověk v tísni. Já jsem tehdy byl v Portě. A Mikuláš nepostoupil ani z prvního kola, mám tuším dojem. Tvým hlasem předpokládám. Jako, my jsme hledali lídra tak dobře, že jsme si Mikuláše vůbec nevšimli. Je to tak, protože já už tam jsem představil projekt Milion chvilek pro demokracii, že jsem říkal, tyjo, měli bychom spojit podpisem milion lidí, který vadí to, co tady dělá Andrej Babiš. A bylo mi řečeno, že to nemá moc perspektivu a že to je velmi riskantní a že se to celý obrátí proti nám a že jako... To prostě ne. Neříkal to někdo z Sparty náhodou? No tak současníci to nebyli. No dobrá, ale to je legrační historka, jo? Jenom je vidět, jak se lídr nehledá nějakou komisí, nehledá no, se v soutěži. Ale ta odvaha, kterou ty si začal, to naše povídání, tak ta odvaha musí v tom člověku nějak být z nějakých jako hlubších pohnutek. Ty jsi musel mít dojem, že je to zmar. Aspoň jsi mi o tom tak vyprávěl. Že vlastně se musíš postavit zmaru, aby se něco hnulo. No, tak jako takhle velkolepě bych to asi neřekl, možná se to časem stalo, ale na začátku spíš bych řekl, že bylo nějaký jako bytostný silný oslovení, kde já to vždycky vyprávím, takže já jsem fakt jako se nezajímal o politiku. Já jsem prostě byl filozof, byl jsem básník, psal jsem básně, byl jsem... To je prýma, že tě to přešlo. Nepřešlo, ale už se to zase vrací, ale... Zkrátka, já jsem to jako neřešil, neměl jsem páru, jak to tam chodí a nemyslel jsem si, že já bych jako mohl něco změnit, ale všechno se změnilo prostě jako zvláštním okamžikem, kdy jsem si týden před volbama čekal na tramvaj a najednou začal zvonit zvon před Národním divadlem. A mě to tak zasáhlo, že jsem si uvědomil, že tenhle zvon jako slýchal básník Jan Zahradníček, co byl zavřený v Bartolomějský a generace politických vězňů. A najednou to ke mně strašně silně promluvilo, že jsem si říkal, tyjo, ještě že my žijeme v té svobodě a demokracii, a že už se to nemůže opakovat. A v zápětí mi ale došlo, jo, tyjo, fakt se to nemůže opakovat, jako co když po těch volbách, co jako bude. A tam se to pro mě stalo osobní. A na začátku to byla do velké míry i jako hra, to nebylo, že jsem jako věděl, že teď děláme nějaký velký projekt, ale získal jsem najednou potřebu, jako už jsem věděl, že nemůžu prostě mlčet, že já musím udělat i něco malého, i třeba kdyby to mělo být plácnutí do vody, ale prostě, že to udělat musím, že už jako je to moje osobní věc. No, mě to vlastně trochu s tím, co říká, že jsi se o politiku nezajímal, tak mě vlastně jako to s tím dohromady sedí, protože lidi, kteří se o tu politiku intenzivně zajímali, měli možná ten pocit, o kterém ty jsi mluvil, že to stejně nemá cenu. Jo? Já jenom upozorňuji, že v roce 2018-19 to tady vypadalo, že bude Miloš Zeman s Andrejem Babišem vládnout navždy. Jo? Jako navždy. A že možná musel přijít jako někdo, kdo řekl jako konec tady toho vašeho jako smiřování se s tím a nadávání a pojďte jako někam do ulic. Což no ještě jedna věc, kdyby si mi tenkrát řekl, jako zeptal se mě, což si udělal až později, ale kdyby ses mě zeptal na to, jestli si slyšel zvon a jestli je to ten prvý okamžik, tak ti řeknu, ať si dá studenou sprchu. No, jasně, a mě jako spousta lidí odrazovala, jako všichni říkali, že to prostě je úplná blbost, že to bude to plásnutí do vody a že to jako nemůže nic změnit a že prostě jakoby mnoho důvodů, nebo mě vyhazovali pak z těch soutěží Hledá se lídr, ale na mě to jako nějakým zvláštním způsobem, já jsem byl jako posedlej, prostě já jsem tý myšlence strašně věřil a vždycky mě to jako vyprovokovalo, že jsem si řekl, tak já vám sakra ukážu prostě, tak jestli to teda teďka nešlo nebo nejde takhle, tak to musí jít nějak jinak. A vlastně měl jsem nějaký hrozně silný vnitřní drive, který, jako když jsem se setkal s tou překážkou, tak mě naopak motivoval teda jí obejít a jakoby najít jak na to. A ještě bych řekl jednu věc, která mi přijde hodně podstatná, že já jsem fakt byl jako hodně naivní a to byla jakoby moje největší slabina a moje nejsilnější zbraň, protože já jsem vlastně nevěděl, že to nejde. Já jsem to nevěděl a oni mi to všichni říkali a možná měli pravdu, ale tím, že jsem to nevěděl, tak jsem to vlastně chtěl zkusit. A dokonce dvakrát jsem to chtěl zkusit, že jsem nikdy nevěděl, že to nepůjde. Až na to, že to šlo, že jo, najednou. Ty a tvoji kolegové měli samozřejmě výhodu, že ty témata tehdy jako přicházely, že vám je vlastně jako posouvala ta vládnoucí elita takhle, jo, jako před vás. Já si pamatuju, jak jste dělali demonstraci proti tomu, když šéfem komise Gibbs ve sněmovně, to byla první demonstrace proti obsazení křesla předsedy jakýkoliv komise ve sněmovně, protože si myslím, že poprvé spousta lidí vůbec slyšela, že komise má nějaký sněmovny. Nicméně, když se do ní podařilo prosadit Zdeňka Obuška Ondráčka,
s KSČM, tak vy jste měli hnedka o, jako jednak o téma a jednak i o ten zájem lidí vlastně postaráno. Že? To jsme měli zároveň zpětně viděno, to je moje asi nejzdařilejší marketingová akce, protože i velmi kvalitní, elitní, prestižní novináři si dodnes myslí, že jsme to organizovali my, ačkoliv to není pravda. My jsme tam jenom přišli s hromadou letáků, milionu chvíle, který jsme tam všude rozházeli, pak jsme si vzali fotky, dali jsme to na naše sítě a protože nikdo nevěděl, kdo to organizoval, tak si většina lidí myslela, aha, takže to dělal asi milion. A kdo to organizoval? To je typický projev naivity teda. Kdo to organizoval? Organizovala ta spontánní parta kluků, kteří se dali dohromady, Lukáš Otevřel a Vojtěch Otevřel, který má mimochodem firmu Go Out, která prodává lístky. No my ho známe, jasně. Vy ho znáte. Jasně. A tyhle kluci se dali dohromady, ty toho přesně tak měli jako dost, řekli si občansky něco uděláme, ale pro nás to bylo důležité, že já jsem tam poprvé v životě viděl, aha, tyjo, existuje jako něco jako demonstrace a dá se to dělat a lidi tam přijdou, je to fakt velký. Takže oni byli ty, kteří mě vlastně ukázali, hele, možná se dá dělat i demonstrace a taky při té naší první demonstraci my jsme se od nich vlastně inspirovali. To takhle vždycky postupoval Václav Klaus, jo? Že něco vyslech, řekl, že to je blbost a za 10 minut si to přivlastnil. Jo? Takhle vznikla kuponová privatizace. Tak... No ale očividně to funguje. A když jsi mluvil o té naivitě, jak máš teď pocit, že jsi tenkrát byl naivní, tak já, když jsem poprvé slyšel o tobě, jak mluvíš, jsem poslouchal něco, co říkáš, tak jsem šel za Kroupama, za Mikulášem a Martinem Kroupovic a říkal jsem, hele, ten kluk je strašně zajímavý, ten vůbec není naivní. No ale každopádně ten nápad s Letnou, jako člověk má různý sny, jo, ale vymyslet si Letnou, což je jako největší otevřený prostor asi v zemi, jo, tak ten mi, nevím, jestli mi přijde jako, jestli to byl ještě projev naivity, nebo jako vědomí toho, že to strašně zesílilo. Co to bylo? Jako koho napadla Letná? Furt jste se mohli scházet na Václaváku, já nevím, kde všude tady, mohli jste chodit po magistrále, že jo, ale... Čím to bylo? Jako, jak jste si šli na Letnou? No tak Letná je takový velký symbol, který si všichni pamatují, ale samozřejmě ta Letná je prostě jenom vyvrcholení něčeho, co se dělo předtím a lidi se třeba ptají, jako, jaký to je vystoupit před tolika lidma. A jako bylo to, měl jsem strach a chtělo to velkou odvahu, ale já jsem ve skutečnosti jakoby mnohem náročnější rozhodnutí dělal předtím takový, který nikdo neviděl. A to jich jako bylo několik. Tady bych vlastně navázal na toho Ondráčka, protože já jsem třeba o měsíc později my jsme dělali první demonstraci a jako vystoupit na Letný chce odvahu, ale představte si, že vystupujete na Václavském náměstí, kde jste obklopen 20 tisíci lidma a vystupujete na stolečku, který je asi 4x větší než tenhle, to znamená tak metr na metr, nemáte žádný pořádný ozvučení a nemáte žádný projev připravený. A teď si tam máte vylézt a my jsme jakoby řekli, tak jsme tady proti Babišovi podepisujeme petici a 5 minut jsme říkali, co je špatně a pak jako skončilo to, co jsem měl připravený a teď ti lidi zatleskali a také čekali, jako co bude dál. Jo. A já jsem najednou zjistil, že musím začít něco říkat, takže najednou jsem musel mluvit 3/4 hodiny. A to byl takový jako první křest ohněm. To je jak Honza. Jindro. Žádný problém v tu chvíli. Ty to znáš, tu motivaci. Jdeš po chodníku, zdravěj ti lidi, chtěj se podepsat. Ne, hele, nechme motivace. Nechme mluvit Mikuláše. Takže to si zvládnu a tak si řek, když vylezu na stoleček a dokážu mluvit 3/4 hodiny, tak příště na Letnou. Ještě tam byly 2 mezikroky. První byl, že jsem vůbec řešil jako... Protože to celý nebyl plán, to bylo jako uděláme akci na 100 dní, ale protože se ukázalo, že vlastně ta poptávka je obrovská, ale zároveň, že tím, že jsme uspěli, takže jsme dostali obrovskou odpovědnost, tak dvakrát jsem dělal velmi těžké rozhodování, jestli v tom vlastně pokračovat, protože si asi dovedete představit, že to není jako jenom furt příjemný a musíte tomu hodně obětovat. Takže pro mě bylo vždycky těžké se jako fakt rozhodnout, že jako fakt to chci nést a fakt chci jako jít dál. A to jsem prostě dělal dvakrát, to jsem dělal v létě 2018 a pak jsem to dělal ještě na jaře 2019, když Andrej Babiš najednou vyměnil toho ministra spravedlnosti a tam pro mě byl jakoby největší, tam se, jako to, že byla Letná, byl důsledek toho, že já jsem si prostě jako hrozně silně prožil, že to je nějaký jako rozcestí, že on už vlastně ovládá ty média, tu sněmovnu, tu vládu, má finance, má všecko možný a teďka, jestli ovládne ještě i tu justici, tak je vlastně vymalováno a tam jsem jako řešil dilema, jestli, protože já jsem si chtěl dodělat studium nejdřív. No. Jestli teda jako jdeme demonstrovat, ale já možná nedodělám studium a jestli půjdu dělat milion chvilek naplno, anebo ne. A tím, že jsem se dokázal vlastně rozhodnout, jako odříznout to studium, tak jsem najednou dostal strašnou jako sílu a energii se do toho jako vrhnout po hlavě a jako dát tomu všechno. A pak se to začalo nabalovat. A to bylo velmi zajímavé, jak se to nabalovalo. Já jsem taky přerušoval studium, ale taky jsem to možná kvůli tomu už nedodělal nikdy. Ale ty jsi na tom podobně, ne? Já jsem se teďka vrátil ke studiu a doufám, že to dodělám, ale je pravda, že kvůli milionu chvilek jsem to už jako nedodělal a rozjelo se to jinak, než jsem chtěl. Mě zajímá jedna věc.
Všichni známe Andreje Babiše, jak v takovýhle situaci reaguje. Zvlášť v situaci, kdy prostě 26-letý kluk naplní nejdřív Václavský náměstí a pak má tu ambici naplnit i větší, prostě, tak zavolá a řekne, pane Minář, pojďte si o tom promluvit, pozvěte do, on tomu říkal Centrum Páteža, což je vedle Agrofertu, ta budova, kde má ano centrálu, a tam do tebe bude hučet, jestli se nechceš stát jeho tváří pro eurovolby, nebo něco takového. Zkoušel takovýhle kontakt s tebou? Tohle zkoušel hned první den. My jsme se potkali vlastně jenom dvakrát v životě. Vždycky to bylo 17. listopadu na Národní třídě. Tak to vlastně úplně začalo, že on tam jako dával ty kytky a pak jako odcházel a já jsem na ně zavolal, pane Babiši, uděláme si spolu selfiečko. A on tak jako rozstál, přišel k nám, že se vyfotí, my jsme mu předali tu výzvu a on přesně řekl, no tak zajdem na kafe, ne? A my jsme přesně věděli, že se nás bude snažit uhrát na to, že se s náma někde tajně potká, tam do nás bude hučet a pak ještě se s náma vyfotí a pak jako řekne, my jsme se s klukama nějak domluvili. A my jsme vlastně vždycky chtěli po něm jediný, kontinuálně 4 roky, aby se s náma veřejně sešel a veřejně jakoby teda zodpověděl ty naše námitky. Dokonce jsme ho uprostřed té vlny těch demonstrací vyzvali, ať jde do televizního duelu. A jestli je pravda, co říká, že teda vlastně pravda je na jeho straně, takže to přece snadno ukáže. A tohle on nikdy nebyl schopen. Vždycky se vlastně tomu nakonec vyhnul. A to jste měli za sebou už ale tu sílu těch, kteří za vámi chodili na ta náměstí. A ty si říkal, že nejhorší rozhodnutí nebyla ta Letná, protože to už byla motivovaná tím, že si věděl, že za tebou lidi přijdou nebo za vámi. Ale ten začátek, tam musela být opravdu jako velká odvaha překonat tu obavu, ten strach vlastně z toho, že to nevyjde. Jo. A rostlo ti to sebevědomí samozřejmě, předpokládám teda, to potvrď nebo vyvrať, s tím, že ty lidi najednou na to náměstí začali chodit. A teprve si začal přemýšlet o těch tématech? No tak téma bylo od začátku naprosto jasný. Nám prostě strašně vadila ta výměna toho ministra, protože asi by se to taky nikdy nestalo, já si to pamatuju, 15. dubna 2019 hořela katedrála Notre Dame. Ano, ano. A já jsem se ten den dozvěděl na nějaké schůzce s kamarádem, že Babiš chce vyměnit ministra spravedlnosti, dát tam Marii Benešovou a cíl je jako jednoduchý. Cíl je, aby za prvý on získal vliv na Čapí hnízdo a zároveň Hrad získal vliv na ty kauzy kolem Hradu, kolem Baláka a tak. A mně to prostě přišlo, jako jsem si říkal, no tak dobrý, tak takovýhle divokých jako spekulací už jsem slyšel hodně. Ale když se to pak o 3 dny stalo přesně takhle, tak jsem prostě jako věděl, že fakt možná jde o to vyměnit i nejvyššího státního zástupce a tak, ačkoliv jsem se ho nějak jako neidealizoval, ale prostě ta představa, že to stane, mě jako hrozně silně mobilizovala a já jsem si prostě řekl, jako teď nebo nikdy. Vlastně nemůžu čekat na 30. výročí sametové revoluce, že pak to teda jako nějak rozjedem, když teď je ten okamžik, kdy se to prostě láme. A tam bylo jako odvážné rozhodnutí, že jsme fakt jako lidem řekli, hele, je to tak vážný, že my budeme chodit protestovat týden co týden, dokud prostě neodstoupí. A tohle bylo velmi riskantní rozhodnutí, protože to mohlo zabít úplně všechno. Protože kdyby Ale věděli jste, že neodstoupí, že jo? Ne, já jsem byl tak naivní, že... Ne. Já jsem, nevěřil jsem, že odstoupí Babiš, ale věděl jsem, asi jsem znal zase jako svoji sílu a urputnost a jako říkal jsem si, že by pro Babiše bylo opravdu asi nejlepší, kdyby tu Benešovou velmi rychle obětoval a dal tam někoho konsenzuálnějšího, tak ty protesty, on by vlastně mohl, podle mě to byla jeho chyba, jo? Protože Babiš tím, jak je to bulldog, tak kdyby to byl diplomat, tak nám na začátku ustřih křídla tím, že nám sebral důvod, proč protestovat. Že nás vlastně jakoby poslech. By ukázal slabost, ale že? Možná by ukázal slabost, ale tím, že ji neukazoval a naopak, že nás jako schazoval a že se nás rejpal, tak on to jako hrozně dmíchal, on to vlastně jako sytil a on nám prostě foukal strašně do plachet. A my jsme vlastně jenom nastavili ty plachty a využívali jsme jednak tu energii od těch lidí a jednak vlastně ale i jeho pomoc. To je hrozně zajímavé, jak to fungovalo. Já jsem byl na demonstraci na Staroměstském náměstí, kde bylo hlavní heslo nezávislost státních zástupců a jsem tam s kamarádem Michalem Klímou a šeptali jsme si, dobře to ten kluk dělá, ale s blbým tématem. Jo, protože tam je takový paradox, že Marie Benešová sice byla a je prototypem toho ohýbání práva na politickou objednávku už v akci Čisté ruce ve vládě Miloše Zemana a taky popravila hlavně jeho ministra financí tehdy. Jo. Bylo to jasný, že to není čistá práce orgánů činných v trestním řízení, ale ten, kdo přivedl k moci Andreje Babiše, byla taky prokurátorská klika. To znamená, o žádné nezávislosti státních zástupců nemohlo být řeči, protože oni předvedli
tím činem, který měl nedávno výročí, to znamená zásahem na úřadu vlády, vlastně něco, co se nazývalo posléze novinářský státním pučem a co změnilo českou politiku. Já jsem to nikdy nepoužíval a my považuju to za blbost. Dobrý, nebudem se o tom teďka hledat spolu. Titulky takový mohly být, jo? Ano, ale já jsem je nepsal. Dobrý. Já bych k tomu chtěl říct jenom to, že my jsme jako si nemysleli, že ti stávající státní zástupci jsou nějak jako svatí nebo neposkvrnění. To dilema bylo úplně jiný. To bylo jenom, chceme, aby ještě ti státní zástupci podléhali přímo Andreji Babišovi. A vlastně věděli jsme, že ne, takže to nás hnalo. Hele, mě by strašně zajímala jedna věc, jaký to je stát před takovým davem lidí v 26 letech. Teď, když se na to díváš se 4letým odstupem, dělo se v tobě něco jako, nemělo to na tebe nějaký jako negativní vliv, že by se sám v sobě ve svých vlastních očích stal důležitějším třeba než si ve skutečnosti byl. Jako jak moc to člověkem zamává prostě, ještě v takovémhle věku. Myslím si, že to zamává s každým. Stačí podle mě pódium před pár tisíci lidmi, ale vy tam jako fakt hrozně intenzivně jako cítíte nějakou energii. Že z těch lidí na vás fakt jako jde energie a ono vás to tam jako, jak tam vylezete, tak to na vás zasáhne. A já jsem často, jak už jsem to jako zažil opakovaně, tak jsem viděl na těch hostech, co to zažívají poprvé, že to jako hodně rozhodí, že vlastně oni začnou třeba hodně křičet, jako jo, že začnou být jaký plamený, jo, že se nemůže jako ovládnout, jak je tam hodně energie. A to byla jako jedna věc, která byla obtížná zvládnout. Jako úplně na začátku bych řekl, že si myslím, že mi to stouplo do hlavy ne tím způsobem, že bych si jako myslel, že jsem já teďka nějak jako neomylnej, ale že jsem jako hrozně silně věřil, že je možný dělat nepravděpodobné věci. Že vlastně je možný jako lidi strhnout k něčemu velkému a ta Letná, on ji někdo zopakoval, my jsme ji zopakovali o půl roku později, ano, což ano. Bylo vlastně důležité, že se ukázalo, že to nebyla jakoby nějaký omyl, že v těch lidech to jako trvá. Tak nedělej si moc iluze, teď to dělá Reichl, jo. No, tak ano, ale poslední věc, co jsem chtěl říct, je, že my jsme, nevím, jestli to bylo prostě tím, že jsme byli studenti teologie, ale to nejtěžší na celém milionu chvilek bylo prostě to, ten pocit té odpovědnosti, jakože to vlastně fakt můžeme hrozně podělat, že můžeme jako něco, že můžeme ty lidi zblbnout. Víte, že tam ty lidi přijdou a teďka víte, že fakt se může stát hodně věcí, jakoby od toho, že tam může někdo někoho, může tam prostě proběhnout nějaký útok, který povede k tomu, že lidi totálně spanikaří. Já jsem svolavatel té akce, já nesu odpovědnost za tu akci. Nebo se může stát prostě to, že ty lidi se jako zvednou a řeknou, že už toho mají dost a že teď prostě půjdou na ten hrad. Jo, a navíc samozřejmě z toho pódia dokonce člověk může mít jako pokušení je ještě jako hecovat. Čili nás jako hrozně, nejtěžší pro mě bylo, jakoby na tý Letný, jako třásly se mi kolena, ale nejtěžší to bylo třeba týden předtím, vlastně po těch nocích, kdy jsem jakoby věděl, že tam budu muset vystoupit a říct, a že to je vlastně hrozně velká odpovědnost, abych to jako prostě neposral, že já jsem si jako uvědomoval, že já jsem prostě největší limit té akce, jo? Že když já to prostě podělám, tak to prostě bude blbý. A to jako bylo nejtěžší, no, na tom. Já jsem s tebe měl dojem v ten okamžik, že máš v sobě velkou pokoru. Že mě to fascinovalo, jako člověk, který má takový úspěch, že za ním chodí nejdřív desítky a potom stovky tisíc na náměstí, takže vlastně reflektuje sám sebe. Pro mě, já jsem egocentrik, mě nikdy nic takového nepotkalo v životě samozřejmě. A měl jsem dojem právě, že ta odpovědnost, kterou ty držíš v ruce, že se jí obáváš a že překonáváš ty obavy znovu. Že to bylo pokaždý znovu. Proto vlastně to téma odvaha, jo? Že to není zadarmo, že to bolí docela. Cítíš to tak zpětně? Já jsem to tak viděl na tobě. Já jsem měl velký štěstí na lidi okolo. Za prvý na Benjamina Rola, který to podle mě ustál ještě daleko lépe než já. A vlastně, ačkoliv byl ještě o dva roky nebo o tři roky mladší, tak já jsem úplně jako si užíval to, že tam mám parťáka, o kterého se můžu opřít. A že ať je tam to pódium sebevětší, tak s tím to prostě vůbec nic nedělá. On je prostě pořád stejný a pořád vlastně má ty nohy na zemi. A on mě jakoby stahoval. Já jsem prostě vizionář, já jako mám tu tendenci, jako, jsem takový ohnivej typ, takže já tak jako lítám, ale on mě stahoval a pak se ještě povedlo to, že když nás někdo dobře kritizoval, když nám někdo napsal, hele, jako dobrý, jako myslíte to hezky, ale, tady na těch staromácích to jako velký limity, tak já jsem ho pozval na kafe a říkal jsem mu, hele, to je vlastně výborný, pojďte nám radit, jak to dělat líp. Já fakt chci slyšet, já se chci poučit od vás, co se já můžu vlastně dozvědět, jak to dělat líp. Takže jsem měl jakoby několik lidí, jejichž úkolem bylo vlastně kritizovat každý jako šroubek, proč je to prostě blbý a jak si dát pozor na nějaký velký jako ty. A tím, že jsme si podle mě pustili tu kritiku takhle k tělu, tak jsme některým věcem se vyhli dřív než prostě později potom. Já jsem k tomu měl také jako pocit na začátku, že vlastně vy možná trochu zbuzujete v těch lidech, kteří tam za váma chodí, víc naděje, než jste schopný pak doručit. To byla moje
ne výhrada, ale můj takový postřeh. A pak jsem ale viděl důležitost, když jsem byl někdy právě před 30. výročím listopadu v Liberci u jednoho známého, který tam taky jako jeden z tvůrců tamního spolkového a kulturního života. A on říkal, že tam jede. Já jsem pochopil, jak bylo důležité pro ně setkávat se s lidma z různých míst té republiky, aby pochopili, že v tom nejsou sami. A druhá věc, která mi přišla, jako velký riziko v tom, jak na to budou reagovat ty klasický politici. Já jsem měl totiž dojem, že vy jste nebyli jenom jako soupeři pro Andreje Babiše, který musel brát vážně, ale i pro ty politiky těch ostatních, řekněme, opozičních stran. Kdy vás začali brát vážně? No já si myslím, že nás začali brát vážně právě jako v té vlně, která vedla k té Letné. Já jsem to tady vlastně ještě neřekl, ale na začátku to bylo, hele, jdeme se scházet, dokud neodstoupí. A tím, že to začalo nabývat tu dynamiku toho růstu, tak vlastně nikdo na začátku nevěděl, kde a jak to skončí. Já jsem jenom věděl, že jakmile se stane jedna akce, která bude slabší než ta předchozí, že to začne jít dolů, tak je prostě konec, tak prostě jsme to zabili. A proto jsem věděl, že musíme skončit nutně nahoře. Že vlastně my musíme jakoby skončit nejvíc, kde to jde. A zároveň jsem věděl, že to nemůžeme táhnout přes prázdniny. A shodou okolností to prostě vyšlo tak, že jsem věděl, že musí být něco jakoby největšího a silného těsně před těma prázdninami, aby jako lidi si odvezli nějaký odhodlání na ty prázdniny. 2019. A teprve vlastně, když jsem viděl, že to funguje a že jsme naplnili půlku Václaváku, tak jsem věděl, že příště už ho naplníme celý. A věděl jsem, že až tohle se stane, tak tam teprve přišla ta myšlenka, že jsem to nejdřív řekl jako vtip v tom týmu, že možná bychom mohli na tu Letnou a všichni s tomu jako tak smáli. A já teda, když jsme to pak ohlásili, já jsem se tam jako šel podívat, tak jsem si říkal, že to fakt je úplný bláznoství, že to prostě nejde. A tak se to stalo a myslím si, že v tomhle období oni nás začali brát vážně, ale vlastně v tom smyslu, jak už byste to tady řekli, že oni se nás ve skutečnosti báli. Já jsem furt nějak jako myslel, že nás třeba jako kontaktujou a budou nějak řešit, co můžeme udělat my, jo? Nebo jsem si myslel, že jasně, tak teď je tady jako silná energie a teď oni jakoby přijdou s nějakou iniciativou, stoupnou si a lidem řeknou, hele, a my teďka politicky jakoby to začneme táhnout. A furt jsem jako čekal, že to stane. Ale ono se to vlastně furt nedělo, až teda na té druhé Letné jsme ještě úplně jako explicitně vyzvali, aby to jako udělali. Aby se spojili do těch. Aby se spojili, ale nejenom aby se spojili, to zase si lidi pamatují, že jsme vyzvali ke spojení, ale nám vlastně hrozně jako chybělo vidět víc nějakých zajímavých osobností, vidět nějakou jako vizi, vidět to, že se třeba zajímají o ty voliče Andreje Babiše, protože ve skutečnosti to spojení bylo důležitý, ale byl to jako technický krok, ale když člověk přemýšlel nad těma příčinama, proč ty lidi nevolí, proč volí toho Babiše, tak to nám taky chybělo, takže jsme vyzvali ke spoustě věcí a tam už jsme s nima pak jednali a tam si myslím, že začali nás brát už hodně vážně. A když jste s nima začali jednat, tak oni přistoupili už s pokorou k těm debatám, že jo? Že už to bylo takový jako přátelštější, to znamená, ta obava v nich byla pořád, oni z toho, co jste po nich chtěli, vlastně nenaplnili nic jiného, než to, že se spojili. Ale nemyslím si, že by v nich uzrálo nějaké přesvědčení o tom, že by to mělo mít nějakou hodnotovou platformu, že je to tak? No já jsem spíš jako cítil z nich, že na jedné straně respekt a že jsou jako rádi, hodně, že to je. Ale vlastně furt jsem cítil velký strach, jako co z toho tyho bude, jak se k tomu máme postavit. Teď samozřejmě i chápu, že pro ně to bylo nepříjemné jako scházet se s mladýma klukama a že to jako vypadalo, že jako asi řešili, jak se k tomu postavit. Ale já si myslím, že největší úplně vliv na ně mělo to, že prostě na té Letné stále ty jejich voliči, ty to tam jako artikulovali a ty jejich voliči jim pak jako psali ty e-maily a kde se s nima potkávali, jakým jako říkali, udělejte to, prostě strašně na ně naléhali. Já si fakt myslím, že tohle to jakoby je vnitřně postupně k tomu dotlačilo. Tyhle ta poptávka od těch lidí. Já si to myslím taky, mimochodem, když jsme u mailů, vy jste se pak záhy dostali do řetězových mailů. Jedna, která vás samozřejmě platil Soros, to je, bez toho to nemůže být, i když tady to je mimochodem slabší, než třeba... Já myslím, že nás taky platí. Ne, nás platíš ty. A já jsem zase čet. A... Ne, je pravda, že ne. Potom samozřejmě i ten, proto jsem mluvil o tom tvým outfitu, protože Mikuláš byl v mnoha těch řetězových mailech, který k nám dorazili, byl vyobrazený jako v uniformě SS, že jo? Nebo co to bylo, ne, Hitlerjugend. Tak v tu chvíli jsem pochopil, že jste důležitý i pro tu druhou stranu. Jo? Ale pak byl covid a pak jako ty jsi musel mít dojem, že vlastně se to úplně všechno, byť to směřovalo k tomu spojení, že se to asi úplně s těma bizema nenaplnilo a že ti tam něco chybí. A rozhodl ses jít do toho sám. A tam já jsem, my jsme o tom tehdy točili reportáž, dělali jsme si z toho samozřejmě legraci, že to je naše práce. A tam já jsem si říkal, jestli tam nepřišel ten pocit vlastně jako trochu, nevím, omlouvám se za ten výraz, já řeknu velikářství a nemyslím to nějak zle, jo, jenom prostě, že tam si možná přecenil svoje síly. Jo, asi si myslím, že kdybych byl jako upřímnej prostě k svému psychoanalytikovi, tak rozhodně tam podle mě byl nějaký pocit velikářství.
spíš bych řekl jako spasitelský komplex. Já jsem prostě dospěl k tomu, že jsem prostě viděl. Já jsem prožil hrozný rozčarování. A ještě v létě 2012 jako jsem věděl, že fakt nechci. Já jsem se strašně té politiky bál. Jo, když jsme u toho tématu odvahy. Já si teda myslím, že je strašně důležité mluvit o odvaze vždycky ve spojitosti s tím strachem, protože mě nakonec nejvíc odvahy dodával nějaký silný strach. Já jsem se něčeho bál ještě víc než toho, co jsem nakonec udělal. Ale takže já jsem se bál do politiky, všichni to jako třeba v roce 2019 to všichni jako chtěli, pak přišel rok 2020 a já jsem tím, že jsem se začal potkávat s těma politikama a začal jsem po nich jako chtít ty kroky, tak jsem pro mě to bylo hrozně rozčarování, protože jsem zjistil, že jakoby neexistuje žádný plán, že se možná ani nespojí a že když se spojí, tak pořád to o 15 mandátů nevychází a že vlastně oni jako ani o tím nepřemýšlí, jak třeba oslovit nový voliče. A já jsem prostě nabyl přesvědčení, že pokud jako se nic nestane a nevznikne něco nového, co se prostě pokusí jakoby ty stojatý vody nějak rozhejbat, takže to velmi prostě pravděpodobně skončí znova vítězstvím Andreje Babiše. A já jsem se vlastně hrozně bál toho, že ještě v roce 2025 já budu někde protestovat na náměstích 8 let svýho života proti Babišovi, že lidi řeknou, no Milenko, jak ty to podělali, prostě měli se stát politickou stranou, neudělali, tak to celý propásli, a že ty lidi prostě rezignujou a řeknou si, chodili jsme na ty vaše akce na letní, a k čemu to bylo? K ničemu. Jasně. Ty jsi to zkusil, dal jsi podmínku, že pokud neseberete do jisté doby nějaký počet podpisů, poměrně dost vysoký, tak se na to vykašleš. Jsi chtěl 500 tisíc, ne? Jo, mě to přišlo jako... To je hezký číslo. Docela už taky nízký číslo, potom milionu se... Jasně, proč si dávat nízký cíle, to je... Ale bylo to pro tebe překvapivý, když ty čísla nelezly nahoru tak, jak jsi asi představoval? Jo, to samozřejmě, jako tam je hrozně... Ono to bylo v něčem... Jako těžko se to popisuje, jo, ale... Vy prostě víte, že něco chcete udělat, že to v té společnosti chcete způsobit a vy nevíte, jestli se to povede dřív, než to fakt vyzkoušíte. A ono to jako závisí na strašně moc faktorech, ale hrozně podstatný faktor je vaše odhodlání a vaše víra, že to může stát. To znamená, Jasně. Já jsem jako samozřejmě bytostně musel věřit tomu, že se to stane, jinak by se to fakt stát nemohlo. Ale právě díky té svojí víře jsem si myslím, že jsem se zaslepil vůči některým signálům, když jsem jako nedokázal číst, že se prostě změnila doba, že jsou tady lockdowny, že lidi jsou jako unavení, stažen do sebe a že vlastně nechtějí novou politickou stranu, že jim vlastně stačí to, že se ta opozice spojí. No taky to vypadalo to trošku, jako komentáře byly, že to je nabubřelá snaha postavit si vlastní legitimitu, že nemáš dost pokory k tomu, aby si se přihlásil k nějaký existující politický síle. Lákal tě někdo mimochodem? Vlastně ne, jediný Vít Rakušan tak nějak jako, on někde říká, že mě lákal, ale ve skutečnosti řekl tak jako mezi řečí takový trošku jako vtip, že bych vlastně mohl. Ale já jsem vlastně věděl, že to ono to jako nedávalo smysl. Nedávalo smysl, aby lídr Milionu chvilek jako šel do nějaký stávající strany, protože tím by se rozhodně nezměnila ta dynamika. Že? Ty strany byly příčinou toho, proč to bylo zaseklý. A možná by ta strana dostala o 0,5% víc, ale rozhodně by to nezměnilo volby. Ty jsi to pak vlastně, já musím říct z mýho pohledu, velmi důstojně, chlapsky a ze dne na den utnul. Řekl si, konec, nevyšlo to, já prostě odcházím středem. Říkám, přišlo mi to jako velmi vizuální rozhodnutí. Mimochodem, ta strana, říkám to správně, že to byla Lidé pro. Ano, tak aspoň. Ten název teďka se nese, že jo, dál. A pak bylo občané pro prezidentské volby Petra Pavla. To já vím, ale víš, co je pro? Já jsem následníci v těch půlročních demonstracích. Je to, já se někdy říkám, že jako fakt dějiny mají takový zvláštní smysl pro ironii, protože samozřejmě ta naše strana se měla jmenovat pro. No jasně. Jo, akorát to byl v tu dobu to byl zabraný název nějaký nefunkční strany, kterou soud zrušil těsně po té, co my jsme jako skončili, a takže si to mohl pak vzít Reichl. Jo, ale já si fakt říkám, že mě jako trestá osud za to, že se to vlastně mělo jmenovat stejně. Mimochodem, jenom to je taková krátká vsuvka, ono ano taky není původní. Ano, byla název slovenský politický strany, kterou založil ředitel televize Markýza Rusko v roce 1998, no, asi tuším. Jo. To si taky jako vypůjčil Andrej Babiš, ale to je jedno, zpátky. Počkej, ještě vteřinku, jo. To Mikulášovo rozhodnutí bylo tedy ale taky zarámovaný do toho, jak fungovali v médiích komentáře. Jo. Komentátoři psali nejenom to, že máš odvahu, ale psali o tom, že vlastně posiluješ Babiše, že oslabuješ ty opoziční strany a že se zpronevěřuješ tomu svýmu záměru je spojit, protože jsi vytvořil vlastní politickou identitu. To vlastně
jak jsi mluvil o tom, že logický je, že Milion chvilek mělo mít vlastní identitu, tak mnozí si mysleli, že nemá mít vlastní identitu a to se nakonec ukázalo vlastně jako pravda. No, mně přijde, že tady jako bych si zas jako rejpnul, ale vlastně primárně do sebe, protože to rozhodně bylo vinou naší špatné komunikace. Ale ty hlavní námitky, které jako proti nám šly, tyhle ty dvě, co jste řekli, byly od začátku úplně mimo, protože zaprvé naopak, jako my jsme vlastně vytvořili další druh tlaku na tu opozici, aby se skutečně spojila, protože teprve, když jim pustíte do rybníku novou štiku, tak se ty kapři musí začít mrskat a hlavně oni teprve v tu chvíli věděli, že už fakt nemůžou se nespojit. Ale Jindro zůstal naivní. Takže za prvý jsme jim vytvořili, byl to další druh tlaku a to, že je neoslabíme nebo že neposílíme Babiše, bylo dáno právě tou pojistkou, tou 500 tisíc, že vlastně to dávalo celý smysl jenom za předpokladu, že se ukáže velká poptávka, velký úspěch a tím pádem ale i nabalíme nové voliče, nejenom ty stávající demokratické strany. Každopádně nikdo vám neodpáře a nemůže upřít, že jste zahájili nějaký společenský proces, který skončil volbama 2021 nástupem téhle koalice a pravděpodobně i zvolením Petra Pavla. Když se podíváš tak jako po roce a půl na existenci té vlády, no, po roce a půl existence té vlády na její výkon. Šel bys na Letnou znova? Mělo to smysl? Určitě. Tak víte co, já jsem ten úplně poslední, kdo se idealizuje ty stávající strany a tu vládu, protože já jsem byl taky deziluzi, že jsem jakoby pojal tou založit radši novou stranu, než jako vstoupit do některých z těch stávajících. Takže já jsem od nich jako nečekal žádný zázrak. Dokonce jsem si jako myslel, že buď to teda vyhraje Babiš, anebo teda ho jako porazí, ale pak jsme ve strašně rizikové situaci, kdy bude těžký složit vládu z pěti stran a bude hrozně těžký, pokud ta vláda se jako zdiskredituje. No tak co teda bude potom, jestli i teda ty demokratické strany, když toho Babiše nahradí, ztratí důvěru, tak co přijde potom? No, takže takhle jsem co se přijde? Takže jsem se já díval dopředu a to byl jako jeden ze silných jakoby motivátorů, akorát lidi v tu dobu také nepřemýšleli, prostě viděli ten krátkodobý horizont. No a co se týče této vlády, podepisuju a jsem hrozně vděčný za zahraniční politiku. Přijde mi to prostě, že máme být na co hrdý, ale i jako na Čechy, jak to zvládli. Myslím si, že je docela fajn, že se moc nehádají navenek, protože to taky musí být docela velký výkon. No a pak jsem jako velmi rozpačitej z ekonomické politiky a to, co mi přijde nejhorší, je prostě nějaký zvláštní způsob strašně slabý, nečitelný komunikace jako směrem k lidem, který mám pocit, že jakoby v nich podporuje pocit nejistoty a že to vlastně nikdo pevně nedrží a to mně přijde, že asi je jako nejhorší, že to vlastně hrozně moc nahrává populistům do karet. Byť samozřejmě ta situace, který jako jsme, je mimořádně obtížná. Mikuláše, myslíš, že to jde držet? Myslíš, že ta atmosféra společenská, možná celý Západ trošku jako v kritické situaci, válka na Ukrajině po covidu, po dvou letech covidu, kdy ten covid tobě vlastně ten projekt taky poškodil zásadně. Myslíš, že to jde držet, že je na to nějaká metoda, že bys věděl si rady? Jo, já si myslím, že nejde o to jako udržovat nějak společnost permanentně v nějakým jako vybuzeném stavu. To nejde. To fakt nejde. Ale to, co chybí, je, no vlastně nakonec máme tady krásný příklad toho, jak by to mělo vypadat. Jako to, co chybí, jsou osobnosti typu Petra Pavla, který vlastně jasně, pevně pojmenovávají nějaké věci, jak by měly být. A v těch lidech to budí strašně velký pocit důvěry a uklidnění, že tohle my od těch politiků jako chceme slyšet. Ale jako kdyby z těch vládních stran to vlastně také neznělo. Tam vlastně vůbec není jasný, kdo za tu vládu mluví a ani pořád něco říká, pořád se jako nějaký věci mění a působí to někdy až jako amatérsky. A vlastně tohle podle mě hrozně jako lidi znejišťuje, že Andrej Babiš má strašně silnou výhodu v tom, že prostě celý ANO je Andrej Babiš a je úplně jasný jeden komunikační kanál, co si ANO myslí. A to jsou ty jeho prostě ten jeho Facebook a tak dál. Ale u těch ostatních stran oni mají hrozně těžký to, že jsou jako kdyby roztříštěný, že tam je strašně moc politiků a každý říká trochu něco jiného. A možná i ty očekávání prostě nemohly být logicky naplněný. Jo? Ty části veřejnosti, která 10 let prohrávala jedny volby za druhýma, pak jedny vyhrála a spadla do reality. Ale já jsem teďka několikrát na sociálních sítích viděl takovou výzvu adresovanou tobě, i když ty už si opustil Milion chvilek, i Milionu chvilek tomu, co tam zůstalo. Když si vzpomenem, že vlastně ta vlna vaše začínala od ministerstva, od obsazení ministerstva spravedlnosti a Marie Benešové, tak co by si řekl na to, že byste měli teď jít a znova demonstrovat třeba proti tomu, jak se chová současný minister spravedlnosti? Že teď je čas na to, abyste se obnovili a protestovali stejně intenzivně. Na to mám úplně jednoduchou odpověď. Až se stane to, že ho policie navrhne obvinit, jako se to stalo v případě Andreje Babiše, tak já budu první,
kdo řekne lidi a teď jdeme. Teď tohle je ten zlomový moment. Já sám jsem opakovaně Pavla Blažka vyzýval, aby se potkal, aby vysvětlil nějaké věci. Kritizuju ho i já, i milion chvilek. Prostě přijde mi, že je ve střetu zájmu. On říká, že jako to není za hranou zákona. A já prostě se teďka k tomu stavím tak, že tohle to je odpovědnost premiéra, ale jestli policie prostě řekne, že jako tam to je na stíhání, tak to je úplně jako jednoznačný. A druhá věc je, že to jako přece není tak, že když já si usmyslím, jako Mikuláš Minář nebo Milion chvilek, a řeknu, lidi, teď jdeme na Letnou, že tam ty lidi přijdou, tak to prostě nefunguje. Ono to funguje tak. Jasně, ale můžeš je tam pozvat, že? Pořád můžu je tam pozvat, ale nikdo tam nepřijde, protože jako když děláte demonstraci, tak vy musíte cítit vlastně tu sociální dynamiku. Vy musíte vědět, že je tam ta poptávka, že ty lidi to chtějí. A když vy budete chtít přijít na Letnou, tak se stane přesně to, co se stalo těm demokratickým stranám. Milion chvilek to bezpečně pozná, protože až vy jim začnete psát desítky mailů, ty vole, už jsme tak nasraný, jdeme protestovat, tak oni tu akci udělají, oni fungují v něčem podobně. Protože když je teprve ta poptávka, tak oni se stanou jako hlasem, co jí formuluje. Je to hrozně zajímavý vidět to pojetí politiky, to vnímání politiky, když víš, co je to politika, co je to politický influencer. A ty politické strany, asi všichni cítíme, jsou v jakýsi krizi. A ta krize je obsahová. Jo? Najednou ty politické strany neplnějí tu úlohu, kterou plnívaly dříve, a jako by musel tu agendu zvenku někdo přinášet. A tenhle ten přístup, který máš ty, je vlastně najednou jakoby vidí víc, vidí za horizont toho, co se může stát. Myslíš, že to je cesta? Nebylo by možná lepší ty politické strany třeba přimět k obrodě v tom, že by do nich vstupovalo víc členů, nebo že by se do nich v jejich práci angažovalo víc lidí, jako si ty? No, jako já jsem po všech těch zkušenostech dospěl k tomu, že jako jediná cesta prostě dál je, že na jedné straně bude jako silná aktivní občanská společnost a na druhé straně silné politické strany, kam půjdou kompetentní, kvalitní lidi. Jako bez toho to prostě nepůjde. Teďka hodně trpíme na tu jako personální vyprázdněnost těch stran. Ale jak tam ty lidi dostat? Jo? Jak tady naše posluchače natchnout, aby překonali ten odpor a ten strach a šli jako do něčeho, co je fakt strašně nevděčný. A nebo to je jako i první problém, jak schopní a kvalitní lidi prostě motivovat k tomu, aby šli do něčeho, co vlastně nemají zapotřebí. A druhý problém je ale i na straně těch stran, že oni vlastně, a to jsem taky pochopil, protože ještě než jsem chtěl zakládat vlastní stranu, tak jsem si myslel, že by vlastně možná šlo jako spíš najít ty zajímavé osobnosti a nějak jakoby do těch stran jako dostat. Ale zjistil jsem, že to jako taky nejde, protože ve skutečnosti oni se jako brání novým výrazným osobnostem, protože by ty lidi, ty straníci přestali, jako začali ztrácet vliv, takže to je jako začarovaný kruh, že dokud oni se jako neotevřou novým lidem a nezačnou aktivně jako je zvát, tak tam asi nikdo nepůjde a zároveň jako tím jsme prostě zašli. Ty tím politickým aktivismem nebo tím tou občanskou společností tu politiku nenahradíš, ty tím jen doplňuješ a můžeš ji nějak motivovat, ale ta politika musí zůstat politikou a když se bavíme o odvaze, tak ty jsi zažil nějakou odvahu a překonal si obavy a teď jak mají lidi, kteří by chtěli s něčím hnout, mají překonat obavu z toho do té politiky jít. No hele, já se zeptám rovnou, tak ty jsi 2 roky vlastně jako na penzi politický, nebo jak to říct? A nenastal čas, nebo neuvažuješ o tom, že se do nějakého společenského angažmá vrátíš? Teď ne. Já mám pocit, že na to nejsem připravený a že na to nejsem zralý. Já jsem... V 25 jsi byl na Václaváku. No, ale bylo to před, jako bylo to něčem předčasný. Já si myslím, že teď prostě můj úkol je jiný. Jako já si potřebuju dodělat školy, potřebuju prostě věnovat rodinnému životu, potřebuju vidět svět, potřebuju prostě se věnovat i nějaký profesi. A jsem už jako pochopil, že není moudrý říkat nikdy, nikdy, nikdy. Ono to je hodně daný nějakou situací a potřebama. Kdyby tehdy nebyla taková situace, tak bych pravděpodobně se dál nezajímal o politiku. Takže to neříkám, ale jako v dohledné době rozhodně nic takového neplánuju. Ale to neznamená, že bych jako přestal se zajímat, přestal být aktivní, protože to si myslím, že vlastně úlohou každého zodpovědného občana. My máme čas tak na jednu, možná dvě otázky od vás, jestli chcete, jenom se prosím přihlašte, s dovolením počkejte, až k vám přijde Honza Sedmidubský, což je náš editor mimochodem, halo. S mikrofonem, je tady hned. Já ani nemám otázku, já spíš chtěl veřejně poděkovat Mikulášovi, protože v době, kdy tady byli,
protože v době, kdy vyhrál Zeman, pak Babiš a pak tady byl zase Tim Pink, tak já jsem se cítil úplně na dně. Takže Mikuláš, díky. Mně si osobně dal příklad a naději do budoucna. Díky. Jste měli domluvený? Ne. Takhle ještě tleskali paní prezidentce Čaputové, když řekla, že nebude dále kandidovat. Někdo otázku ještě? Máme čas asi na dvě, neváhajte. Ale nemáme otázky. Bude pozdě, nemáme. Asi ale jsme nemáme všechno otázky. Řekli. Klasicky jsme všechno řekli. No tak jo, tak v tom případě my vám moc poděkujeme za to, že jste přišli, že jste poslouchali. A především poděkujeme Mikulášovi. Za to, že si na nás udělal čas v jeho nabitým programu studijním. A za tu odvahu taky. Ano, za tu odvahu. Já jsem chtěl říct poslední věc. Asi znáte ten citát, že odvaha ve skutečnosti není absence strachu, ale je to schopnost ten strach překonat. A já jsem zjistil, že to tak fakt je. A dokonce bych i řekl, že míra té vaší odvahy a toho vašeho hrdinství nakonec odpovídá míře toho strachu, do jaký se něčeho prostě bojíte. A to ve skutečnosti nebojte se strachu, protože ten strach v něčem může být váš nejsilnější životní spojenec. I když se třeba něčeho bojíte v osobním životě, tak umět jakoby se s tím strachem konfrontovat vám může dát strašně silnou energii a odvahu něco změnit. Hele, nakázání jsem tu já, jo. A ty si tu teologii nedostudoval. Nedostudoval z toho. Názor lajka jenom, jo. Tak jo, děkujeme vám pěkně. Já se jmenuji Jan Dobrovský. Já jsem Jindřich Šídlo, děkujeme, na shledanou. Na shledanou.